Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia beta Svobodného rádia je poslanec SPD pan Jiří Kobza. Jiří, já tě tady vítám a přeji ti dobrý večer. Já děkuji za pozvání a přeju dobrý večer tobě i posluchačům. V poslední době válcuje naš mainstream a vůbec všechny sdělovací prostředky kauza nazvaná policií dozimetr. Mě by zajímalo, jestli se taky tato kauza, která stála už místo několik stanových eh, představitelů, jestli se taky projednává ve sněmovně a jak se k tomu staví ta stana Pirátostan, jak se k tomu staví Piráti ve sněmovně. Vůbec, jestli se to projednává ve sněmovně, protože to se týká politiky. Tak co se týká stanu konkrétně, tak to zdaleka není jejich první skandál. Oni na to, že jsou teprve půl roku u vlády, tak jsou docela přičinliví. Hmm, to jo. Pro, protože první byla otázka toho naprosto neprůhledného financování volební kampaně stanu. Jo? Což byly nějaké firmy spojené na toho Michalíka hmm. přes Kypr a Turima a nikdy nebyli nikdy ne ochotní zveřejnit skutečnou majetkovou strukturu těch firm, které vlastně ten stan financovali. Druhý, druhý dáreček je Farský, který byl zvolený a odjel na ten půlroční indoktrinační kurz do Spojených států, ale chtěl odjet i s mandátem. Ano, ano. Jo? A když se teda jako zvedl velký odpor proti tomu, tak potom asi za měsíce vrátil a ten mandát teda složil. Jo? Další, další, kdo se opravdu poved stanařům, je, je Polčák ano. Jo, se svým, se svým palmáre 43 tisíc za, za hodinu rozhovoru ve sněmovním předsálí, hmm. což jako bylo naprosto, naprosto úžasný. A Kolik samozřejmě ta se poslední kauza, ta tomu dala čepici, protože já jsem hluboce přesvědčený, že se jedná o špičku ledovce, že ta, ta mafie, ten organizovaný zločin, že je daleko rozrostlejší a že to není jenom záležitost stanu, jenom stán, co se týče těch lidí, tak už byli tak rozežraný a tak prostě přesvědčený o své vlastní nedotknutelnosti, že si na rozdory všem opatření začali, přestali dávat pozor. Hmm. A mi třeba zajímavá taky otázka bývalého ministra Němce. Jo? Který údajně jim měl uh, dodat ty šifrovací telefony a, a nějaký prostě ještě další, další prostředky. A já jsem si na Němce vzpomněl, teď, když vlastně naše vláda, ministr Sikela, vyjednává v Kataru s Mohamadem Altáni. Já jsem šel do kolen, protože jsem říkal, jako, to je ten člověk, který ho tady chtěli zavřít, za to, za to že tady prznil nezletilá děvčata. A Oni mu teď tam se snaží jako zalíbit jo, a dolejzají tam za ním, protože se napsal, že pan ministr Němec ho jistě zcela nezištně a v dobré víře propustil. Hmm. Jo. Já jsem se tenkrát strašně smál, protože on ho propouštěl s tím, že bude potrestaný v Kataru ano, za to, co tady napáchal. Hmm. On jako člen královské rodiny, teda stojí nad, všechny, nad, všechny, nad všechny zákonama, Jo. zákonama hmm. A podle islámských, islámských zákonů, které povolují vlastně od devíti let, ty holčičky, bych to, jak to říkal slušně, zneužívat. Hmm. No, takže teď kon. Uh, obětovali gazdíka, aby ho předhodili davům a tvářej se, že, že těch asi 13 uh, lidí, kteří jsou namočený, takže to je selhání jednotlivce, což mě taky pobavilo. Hmm. <laughs> jako, skutečně, prostě ta, ta šílená arogance toho, co si vymýšlejí a co si myslí, jako, že, že jako jim lidi uvěřej. Jo? To je něco naprosto neslýchaného. No, no, a já si o to myslím, že... Jo, ty se ptali ještě, jestli se to projednává. My jsme to navrhovali, respektive Tomio s přednostním právem, to navrhoval asi, asi čtyřikrát už, ale vždycky to pěti demolice smetla ze stolu. Hmm. Jo, nepustili to na program. Takže tam zůstaly akorát prostě možnosti přednostních práv, aby tam k tomu něco řekli, ale prostě oni, se o to, oni to nechtějí, nechtěj připustit na diskuzi. Což samozřejmě je, je efektivní přiznání toho, že tam v tom pojedou ještě další, že mají strach, že to bude projednávat, že se to rozmázne, že ti zadržení možná taky už začnou mluvit a možná, že se dovíme ještě, ještě další věci. On už je tam taky mrtvý, že jo, ten Adam se mm -hmm. za sebe vrazdil, no. protože byl taky obžalovaný. ale ještě mi řekni, Jiří, ono se to rozrůstá v podstatě, jsem začetl, že už se do toho zamotal taky, že se s nima stýkal Pospíšil, jo. že se s nima stýkali lidi z Topky, další lidi, a i z ODSky, a mám na mysli ty developeři, kteří na ně byli napojeni, hmm. tak ty zase pro, jakoby, sponzorovali ODSku. Nezdá se ti, že by se mohla opakovat situace když jsme byli naposledy v čele Evropské unie s topalánkovou vládou? No, já se obávám, že se mi to nezdá. No, že, to je, že to je smutná realita a myslím si, že v každé demokracii, v každé slušné demokracii by ta vláda už musela odejít. A mělo, a mělo, mělo by dojít k rekonstrukci vlády. Ale Fiala, Fiala dobře ví, že už by se tam nepodíval že stanaře potřebuje, protože bez nich to do, dohromady nedá, takže chrání Rakušana. Hmm. Jo. A je to prostě e, neskutečná arogance, neskutečný, je to organizovaný zločin, no, jak říkal, jak říkal Tomio naprosto správně. Mě by zajímal ještě tvůj názor e, osobní na fungování ministra vnitra Rakušana takto předsedy stanu a jeho neuvěřitelné schůzce s policejním ředitelem Švejdarem ještě v době, kdy nebyl jmenován, až nevím, co se tam řeklo, to se nedostalo ven, ale okamžitě druhý den Švejdar jako policejní ředitel oznámil, že 31. březnu abdikuje a taky odešel. Tak nemá tam... No, já můžu tam... říct jenom svůj osobní dojem. Ano, ano. A to je čistě... Nechci říct spekulace, ale opravdu takový to, jak to cítím, že by to tak asi mohlo být. Já si myslím, že on, eh, Rakušan, začal dělat obrovské personální změny ve špičkách policie, An. aby právě ty, ty probíhající vyšetřování nějakým způsobem eh, narušil. No a zřejmě zřejmě eh, je tam ještě dost v policii dost férových policajtů, dost poctivých policajtů. Kteří prostě ty případy, které se báli otevřít, aby si neuškodili, tak strkají do toho spodního šuplíku. A teď si uvědomili, že dřív či později na ně dojde, ať už to otevřou nebo neotevřou. Hmm, hmm, hmm. A tak si myslím, že prostě si řekli, tak, tak to otevřem, protože výsledek bude stejný. Hmm. No. Takže teď je otázka, jaká tajemství ty spodní šuplíky ještě ukrývají. No právě, protože se. Eh, Tedy as... ale moje osobní, abych to řekl, eh, představa nebo. Hmm, hmm. No samozřejmě, tvoje, tvůj osobní názor na tu věc. Hmm. Ono takhle, co říkáš na to, že ten ta hlavou tohohle toho všeho zloděj, ty zlodějny byl ten brzdinský podnikatel Render a ten má papíry na hlavu. Podle našich zákonů je za své činy nesvěp, neodpovědný, protože je nesvéprávný. A teď jsem se dočetl, že letos mu to soud tu nesvé prodloužil na dalších pět let. A četl jsem nějaké vyjádření, že on je tak těžce churav, že je nevyléčitelný a tudíž on, že nemůže být ani trestaný, přičemž se policisté, co to vyšetřují, i ten státní zástupce, Prý bude snažit dokázat, že, te, že to, ta jeho právnost je zaplacená. Jak to vidíš ty u toho renda, tu právnost? Je ve vězení, to je v pořádku. Já jsem taky četl v médiích, že budou prověřovat nejenom rozhodnutí toho soudu, ten způsob toho vyšetřování, ale i postup těch soudních znalců, o které hmm. se to opírá. Takže uvidíme, uvidíme, co tam, co tam najdou. <těk> A jinak e, osobně já, Vladimíre, nevěřím, že by Rakušan si nevšim, co se dělá, děje ve vedlejší kanceláři přes celý ty roky, hmm. kde, tam, kde tam seděl buček. Nevěřím, že by to nevěděl Hřib jako primátor, co dělá jeho náměstek. No. Nevěřím tomu. Jo. A jsem hluboce přesvědčený, že to, jak teď všichni odskakujou a že to prostě hážou přes palubu, Takový ty, ty menší ryby, tak ty velký ty jsou schovaný ještě pořád jako dál. A hmm. Já doufám, já doufám že, že policie bude mít odvahu a bude mít dostatek materiálu k tomu, aby to skutečně rozehnala, celý dozimetr. Protože to, co se děje, to je naprosto šílený. A jestli bude nebo nebude nějaký nějaký maler kolem předsednictví, tak se v podstatě vůbec nic neděje, protože teď je Borel jako hlavní ředitel Evropské unie, který tam nebyl za Topolánka, hmm. za, promiň, za Nečase. A za Topolánka, Topolánek tam no. byl pre, pre, pre premiérem, no. když jsme vládli Evropské unii. Jo, vlastně ano, máš pravdu, Topolánek, Nečas padl kvůli kabelkám. Ano, ano, ano. No, takže teď to nejsou kabelky, teď je to, jo, mimochodem donesl se mi takový dobrý vtip, že Pirátostanu se teď přezdívá Koksatráva. <laughs> ano. Ano. Potom, no. Po tom, co byly zveřejněny ty části poslechů. Mm -hmm. Tam je zajímavá jedna věc, že Rakušan asi před týdnem citoval věci ze spisu. Ano. Určitě si z toho všiml jako novinář. Čím? Ale on jako minister do toho spisu nemá přístup. Ano, protože živý spis je neveřejný. Ano. Já to vím podle sebe, protože já jsem taky obviněn stejným útvarem. A když můj právník chtěl nahlídnout do spisu, který je strašlivě tenoučkej, tak ta policejní rada, ta podplukovnice Zlata Pálfy mu řekla, že to teď nejde, nebo tehdy nešlo, že to bude, je to naplánované až v červenci. Mm -hmm. Jo, takže ani u takovéhle prkotiny, jako je pořad v Okatyni, dva roky starý, no. tak neopravňuje kdykoliv nahlížet do živýho spisu. Ale pan Rakušán z toho klidně citoval. No, tak kde to, Jiří, kde to jsme? Já bych ti to řekl, ale nesmíme to zveřejnit. Hmm. No já bych to řekl klidně, mě už je to jedno. <laughs> <laughs> Nejsme v právním státě. No. Protože v právním státě by se tohleto stát nemohlo. Ale zeptám se tě jinak. Myslíš si, už jsem četl dokonce dneska, myslím, že to bylo v blesku, protože já prožijím všechny ty mainstreamy, abych se dozvěděl, to, co na nás kystají. No. Jestli se náhodou nezačíná houpat křeslo s Rakušanem a byly tam i vyjádření, pirátů, kteří mají problém se svojí členskou základnou, protože ta je matné, hrozně rozčílená, ale oni mají tydy máslo na hlavě díky žibovi taky. No. Jiří, myslíš si, že opravdu by mohlo dojít k tomu, že by ten Rakušan pod tíhou těch faktů opravdu rezignoval na toho ministra vnitra? Uh, uh, víš, co říkal Kalvera? Hmm? Mim. Spolu kradli, spolu vyseli. Spolu kradli, spolu A Fiala ho bude krejt, co bude moct, protože hmm. ví, že když se složí Rakušan, tak se složí koalice, tak se složí jejich většina ve, sta ve sněmovně hmm. a můžou se jít všichni tak akorát. No, Jak se na to díváte teď jako, jako SPD, jako opoziční strana ve sněmovně? <hým> když jako vám... jediná opoziční strana. Jediná opoziční strana, protože to, to bylo vidět, to já se právě na to chci zeptat, když tam byl tím telemostem ten, ten Zelenský ve sněmovně, já jsem, jsem to viděl na nezáznamu, protože jsem se na televizi nedíval, tak jsem se podíval. jestli to není dejaví, a že jsem se najednou ocitl někdy v 70. letech na zasedání UVKSČ. Já se obávám, Vladimíre, že jsi se ocitl na stranickém sjezdu v roce 1943. A nebo asi tak, ano. Jo. Mm -hmm. A jak jsi mohl určitě všimnout, tak moje místo bylo prázdné. To jsem si nevšiml. Protože, no, já sedím vedle Tomia. Jo, jo, tak to tam nebyl, ano, vedle, vedle to byl ano. Já, jsem říkal, já, že na tohle to nemám žaludek, prostě, že tam nebudu. A nějak jsme to diskutovali, to právě byl pro ten způsob takový, to, co udělal Orbán e, v Evropě, hmm. že jo, ale já jsem řekl prostě jako dobrý, ale já prostě já tam nepůjdu. Já přijdu, já se vrátím zpátky, až se bude hlasovat o tom usnesení šíleným, abych hlasoval proti, ale to jako na ten projev já tam nebudu, hmm. to se na mě nezlob. Hmm. Tak jsem si šel dát kafe a oni teda se zachovali opravdu jako dobře, jako jediná opozice, tam zůstali sedět a koukali jenom. Ano, ano, ano. A jenom podotýkám, že hlasovali 20 Víte, je zajímavý, Vladimíre. Proti. My jsme dostali spoustu pozitivních ohlasů od lidí. Já se a Napřed v, v, tom prvním šoku ty média jako se do nás pustila. Ale pak, když si uvědomili vlastně, že čím víc do toho šlehají, tím víc nám nahrávají, mm -hmm. tak to úplně zmizelo. Ano. Přestalo se o tom psát a hovořit, ano, je to pravda. Je to pravda. Tak e, právě navazuju na to, jestli říkají, jste jediná opozice, protože jsem koukal, e, všichni poslanci, e, ano, si stoupli a tleskali a čekal jsem, kdy budou křičet, ať je KSČ", tedy teď asi a sláva Ukrajině, nebo tak nějak. Koukal si správně. to byla taková šaškárna. A, já se omluvám, já jsem nasty, tak to prokládám takhle hudební vložkou. Jasný, no. Tak přes ten a Skype taky, se stav... taky hlasovali, hlasovali, pro to usnesení, jo? Ano, ano. Kde ano. my jsme byli jediný proti. Ano, vy jste byli jediný proti, tak. A říct, co říkáš na to, že teďka pořád, že máme furt nouzový stav. To 31. nebo do konce června, že do 30. června. Hmm. To znamená, jestli se nepletu, když se pletu, tak mě oprav. Za nouzového stavu nemusí vláda vůbec projednávat se sněmovnou žádné investice a nic takového. Může si to dělat v nouzovém stavu sama o sobě, je to tak? Jo, ale musí, měla by podle zákona to projednat potom, až ten nouzový stav pomine. Tak. Měla, měla, by. Jenomže protože je tam dalších 350 zákonů, které mm -hmm. jsou pro jednání, jo, tak si umíš představit, jak to asi udělají s tou váhou těch 108 hlasů, který mají. Jo, to je ten zatracený milion promarněnej hlasů, který ano, ano, teď, tak. teď platíme všichni. No mně se jedná o to, že my už jsme na Ukrajinu dodali zbraně za 3,5 miliardy korun, za sedm, Vladimíre, za sedm, dneska to zveřejnili. Jo, tak vidíš to. Tak já, co jsem četl posledně, tak to bylo 3,5 miliardy a 700 milionů další dodávku chce hmm. poslat paní, paní Černochová. Takže už za sedm miliard korun se poslali zbraně na Ukrajinu. Zeptám se tě, bude vůbec mít česká armáda nějakou, nějakou pistoli? Uh, jaká armáda? No, česká armáda. My máme armádu? No, já My tam... máme kapesní expediční sbor tak řeknu kapesný... při, při US Army, hmm. že, který má uh, bojovou sílu asi 6 000 mužů, hmm. což je taková větší prezidentská stráž. Tak jako v tomhle směru mluvit o armádě si myslím, že je značně nadnesený. My bychom měli mít, a nevím, 150 000 mužů ve zbraně a tak... vycvičených a plus ještě lidí, kteří prošli tím výcvikem hmm. a jsou připraveni k mobilizaci a mít mobilizační zásoby a mobilizační zbraně a a prostě kasárna a pyžama, uniformy a boty a ešusy a prostě všechno tohleto. Hmm, to... Je, že to je všechno fůč? No samozřejmě, to je účel přeci, ne? No. Aby se nemohli stát ty Ale mě se jedná spíš o ten institut toho nouzového stavu. Ten nouzový stav, který prohloužili kvůli té uprchlické vlně. Já nevidím no. jeden důvod, jediný důvod, proč museli prodloužit ten nouzový stav do konce června, když stejně nedělali od samého začátku té uprchlické vlny z Ukrajiny, tak v začátku nedělali lustraci těch lidí. Oni si nenapsali jména, adresy, nic. A pak se stane, že jsem se dočetl, a to je moje otázka, co na to říkáš, že přiznala tato vláda, že neví asi tak o 100 tisících těch uprchlíků, abych byl korektní, a že neví vůbec, kde se nalézají, jestli jsou tady, co dělají. 100 tisíc lidí vůbec vidí, kdo to je, kde to se je. Co? No, tam je, tam, je víc otázek. Jo. Jedna je, proč máme považovat za uprchlíky lidi, kteří prchají ze Slovenska. Ano. Jo? Druhá věc. E, Zelenský otevřel kriminály, propustil trestance, bez ohle, hlava, hlava něco jako Havel, no, V, letnu 90. Ozbrojil je a řekl jim, a jdou bojovat proti Rusům. Hmm. Jo? A ozbrojil takovým způsobem, že přijel prostě nákladák se samopalama a kdo šel v okolo, dostal samopal někdo nebo dva, nebo, dva, nebo tři, nebo pět. Jo? Viděl jsem, ano, viděl jsem video. A, ale už se neobtěžovali poslat tam třeba i seznam těch trestanců. Hmm že si nám náhodou tady už jako se neproducírujou. A to, co je úplně nejúžasnější na tom celém, je, že už asi přes 70 tisíc nebo kolik se jich vrátilo zpátky na Ukrajinu. No, tak to mě teda picní, protože buď to je tam válka a oni mu tam teď prchají, anebo tady byli jenom na a vracej se domů. A prodávky. No. Protože já jsem se, já dokonce to přiznal, přiznal to i, myslím, že... Pan, sám pan premiér, že se dozvěděl, že jsou tady existuje dávkový turismus. Ano. To, to, to co my tady ale všichni víme. Rozumíš, já jsem to řešil na CNN Prima, proti Langšádlový a Lachmanovi, hmm. kde mě obvinovali, že jsem pro troll a ta, pro, že šířím pro ruskou propagandu. Já jsem jim oponoval, jak můžu šířit pro ruskou propagandu, když všechny ruský kanály jsou zavřený a zablokovaný, cenzurovaný. Jo. Hmm. A Lochman, Lochman tento, tento, roští, protože prohlásil, no to ne, to nejsou všechny, to když půjdete tamhle, tak tam dostanete jako nefiltrované informace a na tomhle serveru taky, jo. A to mm -hmm. říkal do té televize do přímého přenosu, jo. A já jsem jako koukal na ně jako blázen a roštípla to Tománková, která povídá, no ale ČT24 přece vysílá projevy Putina, jo. Tak já jsem, já jsem na ně koukal v prostě od neschopné řeči, protože jsem říkal, tak jako tady, jo, stanář uh, uh, hlásá, který kanály jsou ještě nezavřený. Hmm. Uh, Moderátorka tady říká, že ČT24 je oficiálním kanálem Vladimíra Putina. Ono <laughs> to, to bylo, to bylo neskutečné hmm. něco. Ale to je jenom tak jako na pobavení na, na, na okraj. Jak <coughs> k těm trestancům. Jo. Takže, takže oni se oni sem jezdějí. Fakt je, že Darknet už je plný inzerátu na zbraně. Pardon. Dokonce i žaveliny se tam prodávají asi za 15 000 dolarů, prej, jsem slyšel, které normálně stojí 150 tisíc A samozřejmě každý ví, že ty samopaly a pistole se vždycky prodají. Takže ty už jsou údajně, dokonce jsem četl nějaký článek, že jsou na černém trhu a vlastně ta armáda musí vykupovat zpátky. To je Já jsem taky četl nějaký článek. Madame Černochová, prostě to tam valí hlava, ne hlava. No. A když budeme ty zbraně potřebovat my, tak asi já nevím, jestli nám rozdají praky, nebo, nebo luky a šípy si budeme dělat tady, nebo, nebo já nevím, jak se to představuje. dotyčná cepy. Cepy si myslím, že s těma bychom měli začít, Vladimír. Ano, ano, měli bychom začít a je. No, no potřejmě, ale rozuměj, tohle to se přeci ví, a nejenom to, Teďka tam dodává západ moderní zbraně, třeba ty Cezary, ty dělá, jsou prý, to jsou prý strašlivý, i když Martin Koller říká, že jsou 30 let starý koncepčně, no. ale oni jen lidem, kteří tvrdí, třeba SPD tvrdí, že každá dodávka zbraní do válečného konfliktu na jakoukoliv stranu, ten válečný konflikt a utrpení a umírání civilistů jenom prodlužuje. Samozřejmě. A to je proruský, ruský tohleto? Samozřejmě je to pro ruský, protože co není pro ruský, co není, co není proti ruský, je proruský. Jo. A musíme si uvědomit, že velkorážní dělá nesloužejí k přesným zásahům chirurgickým, tomu jsou řízené rakety, hmm. ale slouží k plošnému pokrývání nějaké oblasti. Ano. Jo, protože to dělo přeci jenom při tom výstřelu, se pohne a není tak přesný. No a ta 155-ková munice těma bombardují bombardujou hlavně Donbas celou dobu. No. Jo, těch 14 000 mrtvých, to jsou právě oběti velkorážních děl a minometrů. Ono už těch obětí tam je mnohem víc. Hmm. No mnohem a myslím, víc. ty z války na Donbassu. Ano, na Donbassu myslím. A já jsem, když Madame Černochová, ministrině války, přišla s tím, že pošle těch 200 tun uh, té munice, 150 vojkový, což je do těch našich dán, a, a těch e, e, bývalých houfnic z Varšavské smlouvy. Tak jsem se jí ptal, ať mi řekne, jako komu to přijde. Teď tam, tam není jasný v té Ukrajině, kdo tam vládne. Jo? Tam e, je tam nějaký e, komediant, jo? Který, který tvrdí že o sobě, že je prezident. Jsou tam, e, je tam nějaká armáda, o který neví, kdo ji velí. Pak jsou tam dobrovolnický sbory, Azov, Aidar, Pravý sektor, jak se všechny jmenují, který uh, v podstatě bojují podle svýho. A bojují stejným způsobem, jako bojovali banderovci ve Volini. To znamená, uh, jako neskutečně prasácky. Hmm, hmm, hmm. A, a, a oni jako tam pošlou zbraně a jako, že, že se o to mají podělit, tak jak si, jak si zamanou? Pro boha, kde to jsme? To je stejný, jako když Stropnický poslal poslal naše zbraně e, do Sýrie a když jsem se potom pídil, tak mě bylo řečeno, že on tam sice poslal e, nějakým umírněným Kurdům, který bojují proti Bašárovi a Sadovi, ho hmm. já považuji za jediného právoplatně zvoleného e, vládce Sýrie, protože je přímo zvolený. Ano. A, Ale že... E, Nebylo, jak je tam dostat, tak ty zbraně dali Američanům, kteří ty samý kurdy, ale mají na seznamu teroristických organizací. A ti Američani prejím to tam odvezli a potom ty naše zbraně podle čísel byly, byly identifikovány a našly se v islámském státě. Tak a já jsem právě protože islámský stát oficiálně říkal. Takže, takže ono jako pro mě, ono jako dodávat zbraně do naprosto chaotický situace v zemi, kde je občanská válka, kde vládne obrovská korupce, kde vládnou prostě ty nezávislé armády, oligarchové tam vládnou, tak jako nezlob se na mě, to je něco jiného, jako než když dodáš, dodáš, zbraně státu, kde je pořádek, mají tam vládu a prostě oni to použijou pro svoji jednotnou armádu, kterou tam potřebují na obranu. Jo. Takže, takže z toho důvodu my jsme protestovali proti tomu, ať to tam neposílají. Jo, protože nikdy nevíš uh, tu danu, kdo se jí zmocní, nevíš ty raketometry, kdo se jí zmocní, co, proti komu to použije jo? a proč. No já právě jsem se taky dočetl, eh, že už ty dževeliny eh, má islámský stát, protože islámský stát si co oficiálně byl hmm. rozbit, neoficiálně funguje ta struktura hmm. pořád, no a hmm. dokonce jsem zvědav tedy, co bude ten kultivovaný v uvozovkách svět dělat, až ti muslimové tyhle ty zbraně, které získali, tak až je použijou, protože to kupují proto, aby je použili, ne proto, aby je použili. Já jsem s chorou okolností, jsem měl včera poměrně dlouhý rozor se syrskou šaržidafér. A řešili jsme tam samozřejmě i tyhle záležitosti, protože pro nás otázka, co se děje v severní Syrii, je záležitost, která se nás dotýká, protože je to na přímém kontaktu vlastně na Evropskou unii. A říkal, že Fidlibu, který je obklíčený a je obklíčený Američanama, hmm. aby tam nikdo nevletěl na ně, tak pořád je zhruba 100 000 příslušníků islámského státu. Ano. Hmm. Jo? A teď je otázka, na co si je tam slej. A věc, proč jste teda obklíčili to, aby je chránili? Já, já jsem tomu tak vyrozuměl. Asi jo, asi jo. A to si myslím, že mám angličtinu docela slušnou. No, je, to opravdu, je to opravdu špatný tohleto, protože umírají jo, a je... lidi. A teď je otázka samozřejmě další, že jo, toho, co tam dělají Turci, který obsazují tu severní část. Hmm. A navíc ona říkala, že, že okolo toho Idlíbu tam jsou právě ty nejdůležitější uh, oblasti, kde je plyn, kde je ropa hmm. a hlavně kde jsou pšeniční pole. No, taky potravinová krize nám hrozí, protože eh, pokud statistiky z loňského roku nekrneležou, tak největším dodavatelem, exportérem obilí do světa byla Ruská federace a Ukrajina byla na druhém místě, na třetím místě byla Kanada. Ne, ne, na druhém místě je Indie. Já jsem to četl takhle, tak je to možná no. už teďka změnilo se. Ale teď mi řekni, jak se bude zásobovat obilím Afrika, když tam. Je zaminovan přístav v Oděse, který nezaminovali rusové a ty lodě nemůžou s tím obrým vyplavu. No, Vladimíre, ke mně se donesly daleko horší informace. Samozřejmě, severní Afrika už začíná mít velký problémy a starosti, co budou jíst. Ano, má. A to má zase potvrzený prostě z diplomatických zdrojů z různých zemí a údajně, říkám údajně samozřejmě, protože jsem to neměřil, nepočítal, údajně to obilí, který nakládají v té oděse, je 8 až 10 let starý. Hmm. To znamená, to jsou strategické zásoby Ukrajiny, které který oni se snaží teď prodat a vyměnit za zbraně. Hmm. A teď samozřejmě, ono těch krizí je asi 15 totiž, který se potkají v jeden moment. Jo, jestli potom mi dáš čas, já tě tady vyjmenuju. Tak povídej, no ano, ano, to mě abych zajímá. To, abych to, abych to dořek, jo. Takže uh, oni v, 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 se snaží vyvést svoje strategické zásoby a výsledek bude, že nebude mít Ukrajina co jíst taky. Jo? A pak je, otázka, pak je otázka, jestli bude na Ukrajině hlad, tak samozřejmě z toho budou obvinovat Rusy. A Rusové už se snaží domluvit s Turkama, že by to vyvezli přesně ven, protože přímý závislosti na ukrajinském mobilí samozřejmě je, je taky Syrie, Egypt hmm. a celá severní Afrika. Jenomže, co se stalo teď? Ukrajinci, nevím, kolik zasilí, kolik skliděj. V Rusku měli e, sucho, ale jsou zásobení. střední Asie sucho. V Indii vedra spálila pole, hmm. takže, ne, takže zastavili vývoz nejenom e, pšenice, ale taky rýže. Ano. V Afganistánu úrodu sežrali z větší části kobylky. No a do toho všeho ještě přišla zpráva, že Jižní Amerika omezila nebo zakázala vývoz soji. Hmm. A soja, soja je základ krmiv pro dobytek. Jo. Jo? Tak nás čekají hezky věci. Takže teď je otázka vlastně, že nebudeme mít co dát dobytku, tak sníme dobytek a co bude mít potom, Bůh ví. Ale těch krizí, jak jsi říkal, jo? Jak, jak, jsem říkal já, těch je daleko Tady v první řadě je taková nejméně viditelná, a není nápadná, ale která se šíří velmi rychle a to je společenská krize. Jo? Ano, a to je, soulaz. to je, jak se rozvírají, rozvírají, nůžky společnosti mezi chudejma a bohatejma. Protože střední třída ztrácí dech, snaží se udržet nad vodou a někomu se to podaří, někomu ne. Za letošní rok 4,5 tisíce firm zastavilo provoz a několik těch volásilo bankrot. Hmm. A takže statisticky stoupá počet lidí zasažených anebo ohrožených nouzí až chudobou. Jo? Vláda sice sem tam pustí nějakou valorizaci důchodů, která je navíc ještě povinná ze zákona, to není žádný milodár, anebo nebo zvláštní dávky, ale ty nepokryjou ani to, co z úspor odebere inflace. Jo? A když to vemeš jako to rozdělení společnosti, to je tady dlouhodobě cíleně pěstovaný. Jo? protože hele, na začátku. Určitě si vzpomeneš na ty aféry mýtů. No jistě. Na to navázala aféra genderismu a vlastně propagace toho homosexualismu. Hmm, hmm. Jo. Toho se chytly všechny menšiny, včetně těch LGBT a začaly nárokovat větší a větší práva proti mlčící většině. Do toho přišla v roce 14-15 vlastně první vlna imigrace a zase se to rozdělilo na ty, na ty fanaticky promigrační a takový ty racionální, který říkají, hele neblbněte. Na to navázal covid. Hmm. Jo. covid, teď jsem si to tady schodil sakra. na to navázal covid a ten vlastně, tam byli ty rouškaři, nerouškaři, byli tam potom na to navázali vaxeři, nevaxeři, jo. No a teďko do toho vletěla, vletěla Ukrajina, kde proti, proti ukrajinskému prchlíkům tak je šváb a já nevím co všechno. No a teďko nastává ta další vlna, protože ono se to pořád prohlubovalo a pořád to rozdělení bylo radikálnější a radikálnější. A do toho přichází teď to rozdělení na ty, na ty chudý a bohatí. A do toho prostě papouškuje naše vláda nějaký, nějaký bláboli aktivistů z Ameriky a hesel, hesla o korektnosti z Evropské unie. Takže nebejt našeho členství v Evropské unii, tak by takový tlak u nás nenastal. A těch pár neziskové, který by se to snažili prosadit, aby většinou schořili... Na nezájmu lidí. Hmm. Na to naváže energetická krize, jo, kterou, na kterou e, která nastává vlastně za bubnování a velkohubých prohlášení vedení Evropské unie a naší vlády. O konečném ostřížení se od závislosti na ruském plynu a ropě. Jako pro boha, který blbec se může odstřihnout od nějakých zdrojů, když nemá zajištěný plnohodnotný náhradní zdroj. Jo? A je to vidět na tom, jak zděšený byly ostatní vlády států EU, ale. E, naše vláda, náš statečný minister zahraniční věcí, vykládá na mezinárodních fórech, že nesmí to kupovat od Putina, aby Putin neměl na válku. Ono to je, mě to připomíná takový jeden příhodu z minulého režimu, když zadrželi nějakého vexláka z jisté menšiny, který tvrdil, že se snaží skoupit všechny dolary, aby Amerika neměla na válku. No, a oni totiž zapomněli jednu věc, že když chtějí kupovat plyn a ropu od Arabů, tak tím podporují tu genocidu, která probíhá v Jemenu, kterou vedou arabský stát. Ale to nikomu nevadí. Jo? No, no. no a, a samozřejmě nejlepší perla tady na tom je, že naše delegace vyjednává v Kataru s Mohamedem Altánem, což je ten, který ho tady chtěli zavřít za to, za to že tady zneužíval ty, ty malé holčičky. Mm, mm. A který bývalý ministr spravedlnosti Němec, jistě zcela uh, nezištně. A v přesvědčení, že prostě je právě tak ho propustil, aby on jako člen vládnoucí rodiny, která stojí nad zákonem, byl za svoje hříchy tady u nás potrestaný, u nich v Kataru. No. Tak to je jenom tak, tak na okraji. jo. No, no, tři... Tak jsou další, další krize, jsou samozřejmě ceny elektřiny a plynu a ropy, které u nás neurčují výrobní náklady, ale spekulanti na burzách, od kterých naše vláda. A já bych fakt rád věděl, proč nakupuje. Jo, protože dlouhodobý přímý kontrakt, jako mají Maďaři třeba, který kupují 570 koruny za kubík, hmm. tak to je pro naši uh, uvědomělou vládu nepřijatelné. Ale když ten samý plyn, ten, ten špatný, nedemokratický plyn, projde Německém, který kupují za 6 korun, Němci ho zdemokratizují a prodají nám ho za 26, tak to už je v pořádku. Jo. Přesně, a do toho nastupují. Tak... Jo, 26. Do toho nastupují takové perly, že uh, Nord Stream 1 omezil provoz, jenom, což je tady vydáváno za nějaký politický politický akt Ruska proti nevinný, nevinný čestný, uh, v Evropě. Jenomže finta je v tom, že oni potřebovali dělat údržbu kompresorových stanic, které jsou od Siemensee. A nedostali na to náhradní díly, protože jsou pod embargem. A to samé platí pro ten jižní plynovat, ten turkish stream. Jo. Takže zase burzy reagovali v okamžitým startem cen směrem zvůru. Jinak, Kirko, já jsem, co se týče těch turbín, tak hmm. jsem četl, že oni je odeslali na generálky do Kanady a v rámci embarga Jím Kanada ty turbíny odmítá do těch přečerpávacích je Nebo turbína, já jsem mluvil no, o kompresorech. No, no, ale oni jsou tam nějaký turbíny a hmm. ona jim to Kanada odmítá dávat. No a Rusko udělalo tedy to, že říká, no tak když tam nedokážete si zajistit, aby se vám vrátili vaše technické zařízení, hmm. jo, no tak no. my přece nebudeme hmm. riskovat nějakou havárii, no tak to snížili. No, takže zase, zase je to díky Evropské unii a díky jednotnému jednotnému trhu, jednotnému energetickému trhu EU. Protože jinak nebejt toho, tak jsme měli dvoustranný smlouvy, stejně jako to mají Maďaři, jako to mají Rekušani a další státy, který by byli za těch šest. Ano, Ale jim... on to občan zaplatí rád. A ještě e... zvolí znova. E... Jirko, další, další ještě jednu tryze... věc. Já jsem teprve na začátku, Vladimír. Jo, tak povídej. Jo. Další je inflace a drahota. Inflace samozřejmě to je základ finanční krize. Peníze ztrácejí hodnotu, stále rychleji, navzdory veškerému chlácholení ze strany vlády a české televize. Optimisté mluví o 20% inflace za letošní rok, pesimisté se nezastaví před 30. Kdo si šetřil na stáří, bude mít očividně smůlu a bude muset do práce. Zatímco mladí půjdou na úřad práce. Česká republika má toho času čtvrtou nejvyšší inflaci v Evropské unii. A díky spekulacím s energiemi a vysoké inflaci, inflace, jako ty ceny vystřelily skutečně jako vysoko. To, že občani mají čím dál tím výš, do žlabu. Naše vládu a tu pěti demolici absolutně netrápí, protože z těch vysokých cen oni si látají státní rozpočet. Protože samozřejmě čím vyšší ceny, tím větší podíl DPH, tím větší podíl uh, daňových výnosů, které z toho mají a uh, můžou utrácet daleko líp právě díky tomu mimořádnému stavu, o kterým jsem mluvil. A nějaký chudnoucí v obyvatelstvo, který krměj radama nejezte, netopte, nejez, nejezděte, jo, tak to je prostě nezajímá jako nízkopříjmová většina obyvatel. Jo, protože já si pamatuju, že než začal covid, tak podle nějakých statistik udávali v české televizi, že polovička domácností má rezervu tak na tři měsíce finanční. No ale prdo, přišel lockdown, že jo? A ten trval ty tři měsíce, pak to na no trošku uvolnili. Mezi tím řada firm a živností popadaly, jak mouchy v zimě. A to, že vlastně díky tomu šílenému mismanagementu, který tady předvádějí, že odchází střední třída, která je de facto páteří každého demokratického systému, protože to jsou ti lidi, kteří platí daně, tak to je vůbec nerajčuje, Oni se zase klidně pučej a on to někdo zaplatí. Já jsem napsal že Babiš chtěl tuhle, firmu, tuhle zemi vést jako, ne, jako, firmu. Ale to nejde, protože když máš firmu, máš projekt, tak na ten projekt si můžeš půjčit peníze, ten projekt naplníš, vyděláš a z toho výdělku prostě vrátíš ty peníze, co jsi na to půjčil. Ale u státu to nejde. Tam si půjčíš peníze a utratíš je na mandatorní výdaje, prostě na platy státních úředníků a, a vojáků a policajtů a asičů a takových, že jo. Ale už se ti to nevrátí z těch daní. A <kly> Do toho vstupují další věci, které tomu pomáhají. Jo? To jsou zaprvé teda obecně nízké mzdy. Vzpomínáš si, jak nám Havel sliboval, že do deseti let budeme mít mzdy jako v Německu? To říkal Klaus. Klaus to říkal a Havel taky. Havel taky, ano. Teď export přidané hodnoty, která se tady vyrábí. To už jsem tady vysvětloval, že prostě tady se slepí dva dráty za dvě eura. Vyveze se to do Německa, tam se to vrazí do auta, už to má cenu 200 eur, hmm. ale těch 198 eur zůstane v Německu. Jo. Teďko e, vnitrofirmní transfery, kdy vlastně v rámci firmy se, se zboží vyváží v podstatě za výrobní ceny, jo. Když, se to, když se to vůbec registruje. A tady, a co je největší zločin, tady není žádná povinnost, aby ty zahraniční firmy, které tady skonzumovaly veškeré investiční pobítky a daňový prázdniny a takový, aby měli povinnost část zisků, který tady vytvoří, reinvestovat tady u nás. Takže oni si všechno vyvezou. Dividendy zahraničních firm se vyvezou nezdaněný, se daně, se daně mimo. A pak se nemůžeme divit, že tady máme inflaci, jakou máme. Další krize, ty emisní povolenky, čo, což je podvod všech podvodů Evropské unie, a hlavně dokonalý nástroj, jak z občanů a podniků vydří další peníze. Protože kdo cokoliv spaluje, zaplatí. A pokud tím vyrábí, promítne to do ceny výrobků a zaplatí to, zákazník ve vyšší ceně výrobku či služby. Pak, když na to bude mít. A to je od chleba přes průmysl až po krematoria nebo ústřední vytápění na sídlišti. V některých případech povolenky údajně tvoří až 40% ceny. Jo, a ty prostředky, takhle vydřený z Evropanů, si chce Evropská komise ponechat, aby nám z nich mohla milostivě tu a tam něco upustit, případně financovat nějaké projekty, jako třeba imigraci z Afriky, pro které by nemusela najít souhlas. Takže tahle krize je díky a v přímé souvislosti s naším členstvím v Evropské unii. Materiálová krize. Ono se o tom moc neví, ale ty sankce proti Rusku povedou k rozsáhlé materiálové nouzi. Protože ono nejde totiž jenom o ropu a plyn, jde taky o petrochemii, to znamená výroba plastů, například pety, výrobu uh, uh, plastů jako, jako takových. A co se týče případě plynu, tak výrobu dusíkatých hnojiv. A vedle toho nezapomínejme, že Rusové jsou hlavní dodavatelé hliníku, niklu, vzácných e, plynů na výrobu polovodičů. Jo. A to všechno jako skončí. Jo. Když Eropa, Evropa prohlásila, že do Ruska nebude vyvážet čipy, tak Rusové zareagovali dobře, tak my vám nebudeme dávat materiál na jejich výrobu. Jo. A teď je otázka, prostě, co, co se bude dít potom, protože jak víš, já jsem ve výboru pro životní prostředí a tam se pořád řeší teďko, recyklace petů. Jo? Pety se recyklují tak, jako ty flašky, že se rozstaví, nasype se do toho 10-20% jako nového petu a pak se vyfoukne nová, nová láhev z toho. Ale to má omezený počet cyklů. Takže když nebude ropa, nebude pet, vrátíme se ke sklu, no ale čím ho rozstavíme? To sklu. No a letecký průmysl bez hliníku, ocelárny bez niklu, jo? ten dopad prostě na všechny průmyslové sektory bude drtivý. Ale koho to ve vládě zajímá, když to, když to tomu nikdo nerozumí a za oceány jim zatleskají. A o, tom, o těch čipech jsem říkal. no, Takže zase je, je jasný, že bez našeho členství v Evropské unii by nezávislá Česká republika měla dvoustranné smlouvy na dodávky nejenom energii, ale i surovin a potravin, díky kterým by tyto krize nemusely nastat. Další krize je migrační. Ta nám připraví ještě mnoha překvapení, Nejenom to, jak snadno a rychle odčerpala 45 miliard z našeho rozpočtu, kež by naše vláda stejně nadšeně pomáhala našim nemajetným, jako do roztrhání, teda toho našeho těla, pomáhá cizincům. Nezapomínejme, že přes veškerou ukrajinskou hysterii imigrace z Afriky ze středního východu pořád běží. A pokud se letošní neuroda zaminované přístavy potkají zase v jeden moment, tak můžeme čekat, že miliony lidí se dají na pochod do Evropy, ale ta sama nebude mít co jíst. To bude mas. A co dělá naše vláda, aby byla připravená chránit naše hranice? No, nedělá nic. Nedodržuje ani své vlastní evropské zákony. No, takže uprchlíci s dvojím občanstvím, kteří například ty, ty uh, Romové, kteří tady byli s maďarským pasem, tak ty nemají vůbec náš nárok tady u nás. Ty mají, když je chtějí pomoct, tak se mají vrátit zpátky do Maďarska. Už by tady měli být na, na, na náš účet, na, na, na úkor našich, našich lidí. Jo, takže. Uh, celá ta migrační krize jde jednoznačně za Evropskou unii, konkrétně za Merklovou. To je ty je slově mm -hmm. od toho roku 15 k naplnění pochybných cílů nějakých aktivistů a nadnárodních korporací, který se třásly na lacinou pracovní sílu. On to říkal i prouzané, to asi půl roku, že prostě potřebují 300 tisíc pracovníků do Montoven, který tady nejsou a mají problémy, takže potřebují prostě dovážet ty pracovníky. já, když jsem viděl, viděl ty uprchlíky v úzovkách, jako jak zaparkoval svůj Bentley, v Praze, tak jsem si říkal, no tak jasně, už ho vidím, jak zaparkuje před nějakou fabrikou a půjde, tam bouchat za 15 000 čistýho. Jo. Ale to je marná řeč. No. Další věc je potravinová krize, což je docela reálná verze budoucnosti. Jak už jsme se o tom bavili, Ukrajina není schopná vyvést velké množství obilí po silnici. S loděma je problém, o kterém jsme mluvili, jestli pokud vůbec bude. A pak je otázka, jako, co bude dál. Naše vláda se prsí, že teda máme nadvýrobu, protože na rozdíl od sousedních států Polska a Maďarska, které zakázaly přeshraniční obchod s obilím, tak tady to běží furt dál. A, prez, a ministři, když jsem se jich ptal, tak tvrdili, že máme nadvýrobu a že máme dost zásoby, ale přitom oni prodali větší část letošní úrody. Ale oni prodali taky větší část příští, z příštího roku. No no, do toho, do, toho, přijde taky další věc, že jo, samozřejmě teďko uh, Indie, který, který, spálili pole vedra, tak zakázala vývoz rýže a pšenice, Jižní Amerika zakázala vývoz soji. A teď je otázka, otázka co, bude, co bude tady, protože tradičně jako vždycky, když se objeví něčeho nedostatek, tak co se děje? Vletějí na to spekulanti a skoupí všechno, co je na trhu. Narvou to do skladu, zamknou a budou sedět a čekat pár měsíců. A v zimě to za desetinásobek prodají naší vládě. Jo? Stejně jako když ministr Sikela teď plnil zásobníky plynu, ne naše, ale který patří RVE, jo? a plnil je za 7, korun dobře, Ladimíre? 37 korun kubík. Slyšíš dobře, Vladimíre, 37 korun za kubík místo 6. No, neuvěřitelný, no neuvěřitelný. No jo? Takže zase bez jednotné zemědělské politiky, jednotného zemědělského trhu Evropské unie, zmrzačené dotační politikou, povinnosti biosložek do paliv a takovýhle blbostí by Česká republika byla potravinově soběstačná. Elektřina. Já nepředpokládám, že by nebyla k dispozici, protože e, naši otcové tady postavili jaderné i uhelné elektrárny e, ještě v minulém režimu. Ten režim nepostavil ani, ani nějak až na pár větrníků. A takže elektřiny bude dost. Otázka je, kam ji naše energetické firmy, jako přes Lipskou burzu prodají a za kolik se bude prodávat pro české domácnosti s ohledem zase zpátky na jednotný energetický trh EU. My říkáme, že má se prodávat za výrobní cenu s přiměřenou marží a teprve to, co zbude, co nespotřebujeme tady u nás, se má vyvážet na tu, tu lipskou burzu. Protože my vlastně platíme obrovské zisky těch spekulantů a burziánů. Další krize... Bloženko, já mám tady relaci, promiň. Jo. Zavři, zavři z druhé strany. Děkuju. Svoboda slova, dostupnost informací, cenzura, boj s dezinformacemi, Náš to. První obětí války je pravda. Války kolem Evropy běží v jednom kuse. Máme tady kolik válek. Od Ukrajiny, Náhorní Karabach, Severní Sýrie, Jemen, občanská válka v Libii. A od roku 2001 zažíváme vlnu masivní cílené propagandy. Otupující, arrogantní. Zažíváme dehonestaci, potlačování, přímo cenzuru všech názorů, který odporují ty jediné svaty a povolený pravdě. Komisařka Jourová v roli vrchního cenzura to je takový ten Páter Koniáš, jo, si, si někdo pamatuje, jo, na Jiráska, tak ta se boje s dezinformacemi nadšeně chopila a buší do alternativních zdrojů hlava nehlava. Takže vypínání alternativních zdrojů na internetu, odpojování ruských informačních kanálů ze satelitu a jakkoliv se jedná o vyloženě neústavní kroky, prošlo bez trestu. Oni to teda potom nakonec zase zapojili, ale furt je nikdo, nikdo jako nepotrestal za to. Jo. A podle určitých informací propagandistická mašinérie zaměstnává nejenom poměrně levně prodejné novináře, ale rozsáhlý komplex psychologů, sociologů, vlivových organizací, kteří všichni společně vrtí psem pravdy naprosto bezostyšně. A zdravý rozum prostě dostává na frak. A oni se snaží prostě pokřivit to veřejné mínění tak co to dá. A docela se jim to daří. Ale netroufám si odhadnout, kolik do toho z toho muselo být investovaných peněz, když jenom za Majdán, podle přiznání min bývalý ministrině Novlandový, údajně Amerika zaplatila 5 miliard dolarů. No a samozřejmě pak vystává další otázka, jako odkud pocházejí ty peníze Zelenského, který má podle uh, Panama Papers, že? Uh, ulití zahraničí. A Zřejmě, zřejmě předpokládají zadavatelé těchto kampaní, že většina občanů jsou naprostí troubové s po 90 a že, že jich fabulacím a manipulacím uvěří a budou volit tradiční strany. Jo. Do toho přijde zákon o digitálních službách EU, který dává rámec omezování přístupu k datům. A zase je to neústavní omezení svobody slova práva na informaci, práva na svobodný výběr zdrojů informací. A je to právě díky Evropské. No. Takže to je tak v kostce takovýto hlavní, co jsem tady chtěl říct a to všechno se potkává v jednom místě, v jednom čase teď v létě na podzim u nás. Takže jenom to říkám z toho důvodu, vím, že štěstí přeje připraveným a když je člověk morálně připravený, mentálně připravený, tak má šanci to přežít. Aby potom jenom nekoukal jako blázen, co se tu děje, až to všechno spadne. Tak ono, Jirko, existuje takový, takový uspůsobení scházejí se v Davosu a oni tam tohleto naplánovali už někdy v minulosti a jenom plnějí to, co se tam dohodlo. A tam se právě dohodly tyhle ty věci. Ty jsi zapomněl ještě jeden malér, který nás čeká na podzim. A já si teď vzpomenu na prohlášení byla Gejce právě letošní na jaře v Davosu, když prohlásil, že svět čeká na podzim další smrtící věr, který vyhladí značnou část světové populace. Já jsem o tom nemluvil schválně, vladimírem, protože jestli je pravda to co, bylo, to, co bylo zveřejněné na ruských kanálech, že rusové rozstříleli ty laboratoře na Ukrajině, mm -hmm. ty biologické, tak oni tu epidemii nebudou mít čím spustit. Mají. To, Jirko, oni mají těch laboratoří strašně moc okolo celé Ruské federace u států, které jsou proti Rusky zaměřený, Tak například v Kazachstánu, nebo to mají v té Arménii, právě proti tomu arménskému premiérovi. Teď jsou tam veliké demonstrace, žádají jeho odstoupení, právě protože Arméni tam mají několik těchto těch funkčních, biologických laboratoří. Jo, takže oni sice o některé přišli na Ukrajině, ale oni mají rozšoupaný strašně moc okolo celé, celé Ruské federace. No a samozřejmě, že se to budou pokusit znova spustit. Hmm. Tam bylo u těch laboratoří byla zajímavá jedna věc, <coughs> že. Unikly informace, že vlastně ty laboratoře na Ukrajině vyvíjely viry, které měly převážně útočit na slovanský genom. Hmm. Jo? Aby to bylo asi tak, jako když přijede z Jižní Afriky někdo do Evropy, dostane chřipku a umře, když to Evropan se vypotí a zase vstane. Jo? Tak aby prostě to bylo zaměřené speciálně na tenhle genom, aby ty, ty západoevropské genomy. Jako se s tím poradili. Hmm, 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 hmm. Takže, to... takže je to docela, docela jako, jako zajímavý. Samozřejmě, jako byla by to neskutečná lumpárna. A hlavně ten nordický genom, protože víme, že uh, geneticky uh, Rusové jsou půl na půl, na půl slovaní a půl variágové. Hmm. Jako, jako Švédové. No, Vikingové. No, Vikingové. Takže oni ten, toho slovanského genu možná mají míň jak my. No ano, děti, se kletá, to je už na to. Jirko, máme 20. hodinu, my po 20. hodině, si, teda ve čtvrt na devět, si budeme povídat, budeme pokračovat v tom povídání, nebo v tom tvém povídání, jak tomu mám taky nějaký ještě připomínky, ale teď si dáme čtvrt hodinky přestávku, aby si si taky odpočal, protože je to slyšet, že seš nastydlej a tak mně se to stávalo taky, že jsem v létě na někdy teď už se mi to nestává. No a zůstávám připojen, my si dáme teďka čtvrt hodinky přestávku, pustíme nějakou muziku a ve čtvrt na devět opět pět naslyšenou. Jo, dobře. a navíc, vážení přátelé, vy můžete přát na Jiřího Kobzu dotazy na telefon 731 720 756 no a o čtvrt na devět i volat. A prosím pěkně, aby to nebylo jako včera u pana Karla Janka, kdy ze začátku se nedělo nic a tak jsme si povídali a ke konci pořadu se tam potom objevilo takových sms takových, že se to nestihli probrat. Takže když tak píšte to od začátku, aby na to bylo dost času. Děkuji moc. Tak Jiří, tak na 9. Je po přestávce a já volám Jiřího Kobzu. Jiří, slyšíme se? Tak Jiří se neozývá zatím. Zřejmě se někde zapomněl. Tak chvilku počkáme ještě. Halo, halo. Jsem tady. A už jsem ho tam zaslehla. Jsem tady, omlouvám se. Právě, právě se mi po synek. Aha, to <laughs> rodičovských jmenuji. starostí. Takže ještě jednou víte a dobrý večer u nás. Dobrý večer. Když eh, se dáme do otázek, protože jich je tady hodně, tak eh, já jsem se dneska přečetl srdcerivný příběh a chtěl bych, eh, aby si řekl svůj názor na to. Přečetl jsem si na mainstreamu, na seznam zprávách, jak jsem přijela ve vysokém stupni těhotenství nešťastná uprchlice ukrajinská před válkou, tady porodila zdravé děťátko a teďka odjíždí i s tím miminkem zpátky na Ukrajinu. Tak, mi to vysvětli. Já jsem Ale takových vysvětli. je, takových je, co se jezdí rodit, prosím tě. To ti v každý nemocnici, v každý porodnici ti to řeknou. Co, my jsme za debilní stát. To jsou lidi, kteří tady do našeho zdravotnictví nedají ani korunu. A pak hmm? naši nemocní čekají a budou čekat na operace na buchu jak dlouho. Ale zeptám se tě, Jirko, jak to dopadlo s tím, že chtěla tahle ta pětikolajice snížit peníze v zdravotním pojišťovnám o 14,5 miliardy? No, to se budeme ještě řezat. Tak ještě zatím to se nehlasovalo hmm. o tom, jo? Rozumíš, tam jsou takový paradoxy, že třeba my jsme teď se hádali o tzv. Lex Ukrajina 3. Hmm. Lex Ukrajina 2, kvůli kterým jsme tam seděli dlouho do noci, než teda ho přehlasovali, tak už tři neděle leží v Senátu. Jo? Takže tam, tam prostě a tam, tam přitom ten Senát ovládá ovládá pěti demolice, jako absolutně, že jo, tam, tam není žádná koalice, kromě posledního, posledního senátora Doubravy. A potom člověk si říká, jako, jaký jak v tom mají neskutečný chaos manažerský, rozumíš, tak jako takovouhle firmu, prostě to, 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 to se může jedně rozehnat, s tím se nedá nic jiného dělat. No právě, ono tady přibude, dokonce podle oficiálních čísel tady máme 400 tisíc z těch Těch válečných uprchlíků a o minimálně 100 tisíc se přesně neví. To znamená, to jsou státní pojištěnci, kteří nebudou nic do toho systému dávat, ale budou jenom čerpat a ještě se snižují platy pojišťovnám. Byť nenastane kolaps zdravotnictví nakonec? No, já myslím, že tahle vláda si na to zase a nebo nechá, nechá prostě naběhnout daně naběhnout na ceny nahoru, aby měla větší výnosy daní. Hmm, A bude potom machrovat. Ale už teďko operují s tím, že bude v dalším rozpočtu deficit dalších nějakých 280 miliard. Naprosto šílený. Vladimíre, uvědom si, že prosím tě, je tady zhruba milion cizinců, o kterých víme. Hmm. To znamená, každý desátý člověk, který ho potkáš, by měl být cizinec. Ano, A To je jako pro, pro národ, jak, jako jsme my. Deseti milionové, to je strašně moc, 10%. Hmm. Je. To je ta výměna obyvatelstva, Jiří. No, to je plánovaný, ale jdeme na ty otázky, tady jich je hodně. Zdravím do studia, otázka, budete 13.8. v Příčovech? Součas... No, budu. Cože? Budu. My taky. Současně děkuji touto cestou SPD za vyložený boj v slovenské sněmovně pro občany naší země. Poděkování rovněž panu Kapolovi a kolektivu Svobodného rádia za pořady Svobodného rády a velké díky Oldřich Bureš, podporovatel SPD. Tak tam se zřejmě sejdeme v protože mi tam to 13. srpna, je to sobota, a znova opakuji, začíná ten pořad v 10 hodin myší a od 11. hodiny začínají první panely a končí to v 19 hodin. Takže je tam velmi velké a široké spektrum těch panelistů, těch diskutujících. Já si myslím, že se tam každý dozví spoustu dobrých věcí. No, já jsem se dozvěděl ještě jednu zajímavou věc dneska, že vlastně ve stejném termínu bude probíhat Prague Pride. Tak to už, jste, to už jsme tam zažili jednou. Ano, Hned, tam ned... duhové děti přišli, přišli, pokřikovat prostě přes plot, že? Ano, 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 taky jsme tam byli, takže jsme to viděli oba dva. Jdeme dál. Zdravím vás, pane Kapale a pana Kobzu. Myslím, že odstoupení gazdíka z funkce ministra je výsměch nám všem. Ať odstoupí ze všech politických funkcí, je to vyčuránek. To samé platí pro Polčáka, Rakošanovi Lupárna kouká z očí. Co na to říkáš, píše Mirda. Já s tím souhlasím, já si myslím, že měl složit mandát poslance a prostě odejít takovou úplně z politiky. Hmm. To je o tom žádná to je jako to, co, to, co udělají, že teď prostě jako položí jednu funkci a druhou si nechá a čeká, co bude. Já už jsem, když se o tom začalo jedna, tak jsem říkal, hele, uvidíte, že oni ho předhodí davům, ale pak ho uklidí na nějaký dobře placený místo, aby nemluvil. Hmm. No a no, tak ho chtějí nechat ještě pořád, pořád v té v sněmovně, jako proč pro boha? No protože tady máme zákon, že On nemůže nikdo odvolat se sněmovny. No dobře, no ale tak ne, ne, nebyli to náhodou oni, kteří říkali, že, že jsou prostě ty čistí, čestní ano. a že, že přenášejí tu změnu, že konečně prostě tady nebudou ty podvody okolo agrofertu a že konečně teda jako tady tyť, to tady vyčistějí. Nebyli to oni náhodou? Teď taky to říkali a taky nám ukázali, jak to umějí vyčistit. No. Vyčistili agrofert a sami si tam nadspali svý lidi, kteří jim dávali peníze. No. Protože mě by zajímalo, kolik skutečně od těchto těch šíbrů, těch peněz, tady ta pěti žumpa dostala. No, no já, já vždyť jsem o tom mluvil, vlastně jak nahrávají těm spekulantům a prostě držej to přes veškerý odpor náš, přes odpor lidí, hmm. jo, tak jako Vladimíre je při úctě, já prostě nevěřím, že může být někdo takhle hloupý zadarmo. Oni nejsou hloupí, oni jsou opravdu zaplacený, to, to je jasný. To jsem, já jsem o tom taky přesvědčený. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Chtěla bych se zeptat, jestli je možné vystoupit z Evropské unie. Jasně, že za jiné vlády, a jak je to složité. No. Toto mi leží v hlavě. Děkuji za odpověď a jsem ráda, že to... existuje jedno pravdivé rádio. Volím SPD píše Silvie z Děkuji moc za podporu. My jsme se o tom zrovna teď jako bavili bavili na klubu, protože ten článek 51 50, uh, fungování Evropské unie, ten je strašně zdlouhavý. A mně osobně se velice líbí ta maďarská cesta, kdy Orbán prostě kudy chodí, tudy říká, jak je proevropský. A očividně čeká na to, až ho vyhodí. Mm, mm, mm. Jo? Takže možná, že tohle by bylo zajímavější. No, oni už mu taky vyhrožovali Orbánovi. S touhle vládou, s touhle vládou uh, tam prostě nic Nedosáhneme. Dokud tam bude tahle vláda, nepřijdou tam skutečně jako lidi, kteří budou čeští politici a budou dělat politiku pro český stát a pro český národ, tak uh, se nic nezmění. Protože on to, on to říkal uh, Salvini. Říkal, že já jsem italský politik, platí mě italové a tak dělám politiku pro Itálii. A když chce někdo dělat politiku v Africe, tak ať se sebere a jde do Afriky. A neotravuje tady. Jo. A to platí teď taky také si uvědomit, že to je ukrajinská vláda, to není naše. No jistě, protože já jsem byl totálně, totálně odrovnaný, když jsem si přečet, že když byl přijatý premiér české vlády u, u papeže ve Vatikánu, tak mu jako upomínku přinesl kromě nějaké staré bible i šálu v ukrajinské, ukrajinských barvách. No to bylo pro mě totální konec, to je opravdu premiér Ukrajiny a ne České republiky. Tak ono se říká, že můžeme závidět uh, Maďarům Orbána a Ukrajincům Fialu. Ano, ano. Máme tady telefon, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. No, můžete hovořit. Tak já to neslyším. Neslyšíme nic, tak buď nám odešel, buď nám odešel telefon. A nebo je tam nějaká porucha. Takže hod, vemu SMS-ku další. E, e, ještě k tomu Orbánovi, Jirko. E, oni mu také vyhrožovali a Orbán řekl, že jestliže mu nedají dotace, na které má nárok, oni to nejsou dotace, to je navracení částí od peněz, no takže přestane platit do... Evropské kasity povinné platby, a stejně to tak řekli i Poláci. No a byl ticho a byl klid. Jenom my jsme tak poslušní trpajzlici, že každou kravinu, kterou Evropská unie vymyslí a nevymyslí nic jiného, no, tak takže my ještě zhoršíme. Ta, ta, č, ta, ta čaputizace u nás jako pokročila. No, jo, tak bohužel. Já, já zkusím ještě jeden. jednou, jestli ten telefon bude slyšet. Neslyším ho. Ne, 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 není, není slyšet, počkejte, já zkusím. Ne, neslyším telefon, takže včera nám to fungovalo normálně, takže hold, telefon nám nefunguje, musím se na to podívat, my tady máme ty problémy, eh, protože nám ještě nedošly ty, co nám tady vyhořil ten jeden přístroj, tak jedeme mm. na nouzový režim a je to objednaný, ještě se nám to nedostalo, takže ty telefony nefungují. Prosím vás, tak píšte SMSky. Eh, protože je to tak, zkrátka, jestliže v té zdišce, co je, tam ten Skype jde i přes ten zesilovač a přes tu rozvojku. Jestli mám zapnutý Skype, tak abychom slyšeli Jiřího Kobzu, tak se v podstatě nedají slyšet telefony. Takže takhle to asi, asi je. Tak teď nám zbývají jenom ty, jenom ty SMSky. Takže prosím vás, nevolejte. A e, píšte SMS-ky, máme ten vypálený díl objednaný, měl přijít dneska, podle toho, co tam říkali. Bohužel to nedorazilo, tak jakmile to dorazí, tak to bude v pořádku. Je to jenom elektronika a občas odchází. Tak jdeme na další sms -ku. Dobrý den, SPD by měla navázat spolupráci s Josefem Skárou z KSČM a vykašlat se na všechny nálepky a blbý keci. Pan Skála má kolem sebe řadu velmi inteligentních a moudrých intelektuálů, i když samozřejmě levicových. Vláda Piotra Fialenka dřív či později padne, a koalice SPD a levice Josefa Skály má potenciál oslovit levicové i pravicové vlastence a vytvořit něco jako eh, národní vládu. Jestli se bojíte spolupráce, tak kdo se bojí? musí na smětiště dějin, píše Jiří. Tak tvůj názor očekává? Uh, takhle, intelektuálů je spousta. Popravdě řečeno, v Praze by se s nima dalo dláždit. Jsou to, uh, já taky chodím na různé spolky, právě jako lidí, kteří jsou uh, nebo byli významní, významní v nedávných dobách. Jsou to lidi, kteří to mají v hlavě srovnaný a jsou to lidi, kteří skutečně jako vědí, která běje a vědí, co se děje, ale nechtějí se mít míchat do politiky. A já se jim snažím vysvětlit, že když si o tom popovídáme v té hospodě, tak jsou to jenom hospodský keci, který v té hospodě zůstanou. Protože pokud člověk skutečně chce něco změnit, tak mu nezbývá nic jiného, než se do té politiky dát. Vzít kůži svoji vlastní a jít na trh. A jinak to prostě nejde. Jo, to znamená, že na jednu stranu jako jsou tady lidi, kteří jsou chytrý, znamenali ledacos, ale bojí se jít do politiky, protože by někde něco někomu, já nevím co. Bojí se, že se zamotají s těma nacistama, fašistama, já nevím, jak nás titulují všude možně, což je paradox, protože my nic z toho, co politologická definice o těchto směrech udává, nesplňujeme. A co se týče pana Skály, tak já ho samozřejmě znám, znám ho dlouho, máme se ve vzájemné úctě, a myslím si, že uh, bychom byli schopni dosáhnout nebo něčeho něco dokázat. Ale, ale zase uh, házet na skálu ten milion, milion propad, nebo na nás ten milion těch promárněných hlasů mně přijde takový jako uh, laciný, uh, laciný uh, vymlouvání se na uh, nějaké objektivní, objektivní příčiny. Protože to, co je důvodem toho všeho, co jsem tady četl a říkal a takový, tak to je prostě ten milion těch hlasů, který tady chybí. Ten, ten Rakušana a, a Gazdíka a, a celou tuhle Timurovu partu prostě dostal k té moci. Nic jiného. A teď je otázka, samozřejmě budou další volby. A co se děje? My máme velký problém obsadit kandidátky, protože nikdo k nám nechce. Jenomže jak můžeme něco změnit, když nemáme, nedáme lidem možnost, aby nás volili? jo? To je dobrý, to je dobrý. No, to je telefon to je, to je... a já ho nevím, nejde, nejde by to vypnout. Já už jsem se lež, že to je rušička nějaká. Ne, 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 to je můj telefon. To je, já no. vždycky mě fascinují lidi, kteří mě znají a volají, eh, v době vysílání, jo, protože si to ani neuvědomějí. A já teďka to bylo přes WhatsApp no, ale a mi nešlo mi to vypnout. Abych to dořek, teda Vladimíre. Jo, no, povídej. Si, protože jde o to, že my, když nedáme kandidátku v nějakém okrsku, tak v tom okrsku ti lidi nemají možnost nás volit. Nemají možnosti alternativně. alternativy. A zavol, volej zase prostě ty, kteří už jsou provaření, že jsou to lumpové, zlodějové, volej, volej lidi, kteří, už tam dávno nechtějí, ale nemají variant. Takže my potřebujeme Potřebujeme prostě nazbírat lidi, nazbírat lidi, kteří jsou straně barikády, nazbírat lidi, kteří jsou ochotní teda se s náma poprat za budoucnost tohohle národa a svých dětí taky. A, a, prostě, aby přestali mluvit a začali jednat. Dali se k nám, prostě připojili se, aby jsme rozšířili ty organizace, aby jsme byli schopni dát, těch, dát ty jména, které budou gramotní a budou to lidi, o kterých víme, že to nejsou žádní cvoci. Jo? A pak to, pak to půjde, ale do, do té doby, do doby, než tohle lidi pochopí, prostě tak to vidím docela černě. Jo. No jo, Jiří, jenomže, on tady je problém. Přesně jak to tady psal ten ten posluchač, tak on psal o tom, že byste se měli domluvit, protože kolem Jiřího Skály, teda Josefa Skály, taky, jo? jsou slušní lidé. On se s těma s těma lidma, který podporujou konečnou a podporujou, podporovali Filipa, tak on se s nima neobklopuje. On má úplně jiný lidi. Je to, jsou to takové rebelové v KSČM a oni nabízejí, oni nabízejí spolupráci i na naplnění kandidátek a netrvají na tom, aby byli na, na jako volební lídři. Jo, takže já to taky vidím jako rozumné řešení, protože se musí postavit hrát té pětikolce. Ale v, nabídli tam v Brně spolupráci SPD na společné kandidátce pod názvem SPD, že by tam dodali pár svých schopných a opravdu dobrých lidí, jak tvrdil Josef Skála, a bylo to odmítnuto. Tak já nemůžu mluvit za brněnskou organizaci. Ne, já jen říkám, říkám příklad. Ale uh, na to je těžko, těžko něco říct, no, prostě, protože <coughs> uh, víš dobře, jaký měli, jaký měli zisky uh, ve volbách, propadly, a myslím si, že není problém není problém, jako je tam vzít, ale, ale jako dělat koalici s komunistama prostě asi neprojde tady přes, přes nás. To, ne, to nejedná se o koalici. Mm. Jedná se o to, o společnou kandidátku. Mm. A teď si uvědom jednu věc. Já osobně považuju komunální volby, o kterých je teď řeč, mluvím o senátních, mluvím o komunálních volbách. Protože tam se jednalo o kandidátku do komunálních voleb. Toto mm. to, to jsou volby, které jako jediné volby u nás má volič možnost vybírat ze všech kandidátů napříč všemi politickými stranami, které do těch voleb v té dané obci jsou, a to do až počtu zastupitelů, kteří se volí. To znamená, jestli se někde volí 21, tak může napsat 21 různých men, úplně jedno z které strany, když je ty lidi zná a ví, že jsou to čestní lidé když jich tam je 1,30, tak se volí, tak se křížkuje 1,30 lidí. A tady se jedná právě o to, aby se naplnila ta kandidátka a ti lidé by potom mohli mít možnost výběru. A nejedná se o žádnou koalici. Hele, následem, já, o, ne, já tady v tom nejsem ten pravej, protože nejsem ani volební manažer, ani nejsem zodpovědný za nějaký kraj nebo region. Já vím, já vím jo. jenom, že ten dotaz přišel, seš tady, ty jo. tady bude jasně, tomu, ja, tak jasně, se já tomu se Já se jako nezlobím kvůli tomu, jenom spíš říkám, že pro, jako na tohle to nemám odpověď, teď tento moment, protože na no to nemám ani mandát, abych o tom jednal. Já nejsem členem SPD, já nejsem ani podporovatel, já třeba chápu, že budou určitě odpor vůči straně, která je napadala v parlamentních volbách, tak tam to celkom chápu, ale toto jsou lidé z té druhé, z druhého spektra a já se domnívám, že takhle to je cesta, jediná možná cesta, jak za zastaršit a tu pěti koalici, tu pěti žumpu, jak ji odstavit? Je to spolupráce všech těch vlasteneckých stran. Samozřejmě, Jirko, strany, které v minulosti útočily, i, i, i takzvaně vlastenecké, no tak ty nepřipadají v úvahu, to je celkem logické. Ale Josef Skála a ta jeho skupina okolo, ta nikdy proti SPD neútočila. A naopak vždycky tady Josef Skála říkal, že vidí jako jediného vlasteneckého spojence právě SPD. Tak já se s ním znám osobně už dlouho a, a jak říkám, máme se ve zájemný úctě a kolikrát spolu je konzultujeme nějaké záležitosti, takže <clears throat> asi by bylo nejlepší tady v tom prostě, aby se vypravili přímo, přímo na předsednictvo naše a tam se nějak dohodli. To bude asi nejlepší. No, samozřejmě, že to bude nejlepší. Já, Josef Skála, se. Nic, nic víc tomu nemůžu říct. Ten se snaží marně se sejít s tomu jemno. Takže jdeme na další otázky. Samozřejmě, ty to nevyřešíš, já, já taky ne, já jenom říkám to, protože my jsme nezávislé rádio. Ale když už že... jsme u těch voleb, Vladimírem, tak já bych jenom chtěl říct, že jsem byl teda. Uh, jmenován předsednictvem, abych kandidoval do Senátu za na Prahu 10. Takže jsem chtěl touhle cestou je ještě jednou poděkovat všem, kteří mě umožnili udělat ten obrovský skok, přeskočit prostě z té čtyřky na ten, na ten, mandát a pozvat je, jestli mají chuť ještě se zúčastnit jednou, protože účelem je, Senát teď v podstatě ovládá monopol sluníčkářů. Oni mají monopol, kromě Jardy Doubravy. A my bychom tam potřebovali dostat nějakých 5-6 lidí, aby mohli vytvořit vlastní senátorský klub a začít nějakým způsobem prosazovat naše myšlenky. A nebo bojovat proti myšlenkám, které jdou přímo proti, proti nám. Takže chtěl jsem pozvat lidi, jestli nás poslouchá někdo z Prahy 10. Bylo by fajn, kdyby nám pomohli. Tady. Tak ono... ta, ta, pomoc, ta pomoc, která byla, byla v pražských volbách, ta byla úžasná. Prostě. To jako, já jsem říkal, to je, to je naše společné vítězství a teď jdeme do další bitvy. Bohužel, prostě. vyhráli jsme bitvu, ale ne válku. Já tady mám hří pochybnosti, protože já jsem tady před těmi sněmovními volbami apeloval na naše posluchače a jej hodně těch našich posluchačů, aby si vyřídili volivské průkazy a šli volit do Prahy, protože šli volit do Prahy, volili SPD a kroužkovali jedno jediné jméno a to byl Kobza. Nakonec tam přijelo okolo 4 tisíc lidí našich posluchačů, tak jak mi to tady potom postupně říkali a psali. Ale tady. To bylo v těch, úžasný. Těch bylo úžasný, to úžasný. Já jsem jim moc krát poděkoval. V těch senátních já tak... volbách to nejde. Tam smějí volit pouze lidé, kteří mají bydliště v tom daném volebním okrsku, konkrétně tady na Praze 10. A já se strašně obávám, že to bude marný boj Kortem v Praze. Protože jinak SPD v Praze celkově nebyt těch přes spoustu preferenčních hlasů mm. i od Pražáků, tak SPD nedostalo přes 2% hlasů jenom ve sněmovních volbách v Praze. Jo? takže tam to bude velmi, velmi těžké. Nicméně máš naprostou pravdu v tom, že by to chtělo, protože se obměňuje třetina Senátu, jo, každé dva roky. Opravdu by to chtělo, aby tam do toho Senátu se dostali jiní lidé, než ti, kteří tam byli dosud. To je pravda. Takže vy, kdo jste na Praze 10, tak to je teď na vás, voličích. My, kteří tam nebydlíme, tak s tím nic neuděláme. Můžu, Jiří, chceš tomu jo, něco ještě? Ne, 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 tak jako řekl si v podstatě, v podstatě všechno a aby tam mohli volit, to by se museli přehlásit na desítku, takže to zase nemůžeme, nemůžeme chtít. Ale prostě chtěl jsem jenom říct, že jsem vděčný za veškerou pomoc, kterou mi dali. A že prostě bojujem, bojujem, jak umíme, bojujem prostě, děláme, co se dá a tohle je prostě pokračování toho našeho boje. Je to tak, ano. Také další je SMSka. Dobrý den, o morálních kvalitách a skorumpovanosti současné vlády jsem nikdy nepochyboval, ale překvapuje mě naprostá neschopnost a primitivní hloupost jednotlivých ministrů. Nejsou oni nakonec agenty VV Putina? Po jejich řádění skončí Česká republika a Evropská unie jako, jako subsaharská Afrika. A Ruská federace bude proti nám daleko silnější pozici. Držím vám pěstí a doufám, že co nejdříve tato vláda skončí. Podepsán Richard Tom. Hmm. Tak. No, to, je, to nejsou agenti Putina, prosím vás pěkně. Ne, že, že, že to... Jsou, to jsou, to jsou, jsou, naši, agenti. To jsou je, naši agenti. To je ironicky psáno. Já vím, já to taky tak chápu. Jo. A... Já jsem napsal asi před měsícem takový status, že je zbytečný jezdit na Ukrajinu, protože Ukrajina se stěhuje sem a naše vláda dělá všechno pro to, aby to tady brzo vypadalo jako na Ukrajině. Ano. Vůbec jsem netušil, jaký jsem věštec. Hmm. Ale Ježíš, co říkáš na velkou duševní gigantku, předsedkyni sněmovny, která přišla s návrhem, aby se prodal česko budvar? aby stát měl nějaké peníze. Tohle to, já nevím, kdyby mi to řekla moje dcera, tak, tak bych ji no ona, ona, předtím prodávala v T-Mobile, takže ona jako na ten prodej toho, co jí nepatří, asi, asi je zavedená. No, ale já jsem zase někde četl, že to nebyla úspěšná prodejkyně. Hm. Že jsou lidi, kteří umějí prodávat a jsou lidi, kteří neumějí prodávat. Takže ona to taky asi neuměla. A potom jela do nějaké neziskovky, která se starala o děti. Já jsem říkal, že, že byl jako operka. Někdo mi tady vyčítal, že nejela jako operka, ale jako neziskovkářka nějaká do té Arábie. Jenomže ona tam pracovala v pozici, jako dělají předtím operky. Proto jsem o tom hovořil. No ale co říkáš na, to, na ten návrh? na ten prodej toho budvaru no, tak je možný? Je to, je to samozřejmě zločin, protože jestli víš, tak my máme v programu, že chceme deprivatizovat mm. klíčová a strategická odvětví. A pivovarnictví pro náš průmysl je pořád jako jeden z důležitých. Už zašantročili, budu, zašantročili Prazdroj, zašantročili tady pivovary okolo, okolo nás, okolo Prahy. Jo, tak to ještě ten budvar pro boha. Jako Já si občas přemýšlím, co, co na té vládě asi tak berou protože to, to nemůžou, nemůžu dělat při jasné mysli. Teďka jsem dostal hezký sms já se s vámi podělím. Dobrý večer. Právě v těchto chvílích probíhá projev premiéra vlády České republiky. Jeho první věty mne rozesmály. Dále už jsem se vstekala a běhala kolem televize s pokřikem Hňub, ten hňub. Omlouvám se, ale nešlo to vydržet. Alibi, hloupost, manipulace, schodou okolností, jsem si eh, dneska vyslechla momentálně poslední projev Putina. To je, to je eh, adudy. Nebe? Jo, to asi to má být. Ne, to je nebe Adudy, píše Denisa. Hmm. Takže já jsem teda neslyšel, já neprojevy poslouchám ze zásady, já si tak přečtu. Eh, nicméně... A fialovou už vůbec ne. A fialovou už vůbec ne, přesně tak. Ale to je poprvé, co takhle nějaký premiér po... Nebo tady ještě byli nějaký premiéři, kteří měli takovýhle eh, na, po amerického, amerického stylu eh, zpráva o stavu Unie, anebo papežovo urbi torbí Dělali to nějaký premiéři taky, že by takhle promlouvali k národu, když mají nějakou jo. politickou krizi? Já nevím. Já teda netuším. Já taky ne. To pochybuju. Taky netuším. Snad nedě, to snad nedělal ani Klaus? No, právě, já jsem to Nebyl premiér ani Zeman? Ne. No to tak akorát, ne. akorát akorát let, loni o Vánocích, že ho chtěl promluvat úplně každý, takže tam promluval i vystrčil. Mm -hmm. což, což, byl zážitek sám o sobě. Nevím, já, ho ne, já toho člověka nemůžu slyšet. Ale na Vánoce, na Nový rok, to byly prezident Masaryk měl vánoční projevy. A potom Beneš měl novoroční, už myslím, hmm. a po, po konci války se držela tradice novoročních projevů prezidenta i za socialismu, tedy za minulého režimu, až potom to změnil, až potom to změnil, Klaus to měl taky novoroční, Havel taky, ale změnil to Zeman, který chtěl navázat na masarykovskou tradici. No a to tam chtěl mluvit kde to máš pravdu. No jestli třeba to nevedl v takovém tom duchu, nejeste, netopte, nejezděte, šetřete a správnej vlastenec má doma jenom 18 stupňů, hmm. což je vidět, jako, že nemají malí děti, jo, protože já si neumím představit, že, že, ve 18 stupních a 18 stupňový vodě tady koupu prostě děti svoje. Jiří, no. já s... Mám rád teplo, já jsem starší člověk. Ale v loni, na podzim, my topíme krbem, tam se musí roztopit, zatopit. Jo. A my jsme někde byli pryč, ale já jsem večer vysílal tady, že jsem nestačil zatopit jo. a seděl jsem tady a bylo tady 19 stupňů. Jo. Já jsem to vysílání, ty dvě hodiny, odvysílal v zimní bundě, jaká mi byla v 19 stupních zima. Jo. Chtěl bych vidět lidi, kteří by doma měli trp, tr, jak jsem četl na různých diskuzích, trvale 15 stupňů, aby, se, aby se neplatilo Putinovi za plyn. To je nesmysl. No to je takovýto zpátky do jeskyň, Že? No, ano, přesně tak. Tak další, SMSK. Dobrý večer, pane Kapale. prosím vás, bylo by možné. <coughs> Pardon, tady zase se někdo snaží dovolat. Znova říkám, telefon mě dneska nefunguje. Dobrý večer, pane Kapele. Prosím vás, bylo by možné schodit náš vstup do EU z důvodu, že jsme se rozdělili ze Slovenskem bez referenda, tím pádem jsme Československo, které do EU nevstoupilo. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Jiří? Tak poměr. já rozpad republiky považuji za neústavní a vlastně zrádný akt. To o tom žádná. Ale, jak říkám, s touto vládou jako jít právní cestou jako je cesta, cesta do pekel. Já jsem tady měl ústavního právníka, pana Skácela, no. už je napravdě boží. A vysvětovali jsme si to, protože tenkrát to byla móda říkat, že tady mělo být referendum. Ano, ono v té ústavě bylo referendum, jako jeden mož jedna možnost rozdělení federace. A hmm. druhá možnost byla ústavní většina oboru, k obou komor parlamentu tehdy to bylo ještě federální schromáždění. A tam to proběhlo, to hlasování o rozpadu Československa v obou komorách naprosto lehce. Takže to rozdělení bylo legální podle ústavy, i když nebylo referendum, protože tam bylo ten, ta druhá možnost. A kdyby to nebylo legální, tak bychom nemohli být nástupnickým státem. Třeba i v OSN. Takže tohleto, tady tu cesta ven z Evropské unie nevede. Ale zeptám to... se tě, Jiří, jinak. Já jsem nedávno četl takový e, průzkum, a zatímco přes zhruba 10-12 lety byla většina lidí proti, to se začaly přitahovat ty šrouby Evropské unie, e, tak byla před těmi 10-12 lety byla většina lidí proti Evropské unii a vystoupili by. Tak za těch 10-12 let zemřela celá řada těch starších zkušených lidí, kteří tomu chápali, dorostli ti noví vymytí, a dneska už převažují v tom výzkumu ti, kteří by chtěli v Evropské unii setrvat. Sice těsně, je to asi 51 pro a 49 proti, ale už to je opravdu otočené, protože v před těma 10-12 lety to, tam bylo skoro 80% lidí proti Evropské unii. Jak to vidíš ty s tím eventuálním referendem, o které usiluje dát do, do zákonu SPD? Ale dokud tam bude tahle vláda, tak prostě jakákoliv legální práce nemá šanci, protože to všechno zablokují v parlamentu. No, ano, ano, to je jasné. To znamená zase zpátky, zpátky na stromy, k volbám, do, do, volebních komisí, na kandidátky, jo? a pak, pak se může něco změnit. Tak, Ale jako, jako jenom, jenom, prostě jako sedět doma a říkat, tak, tak ať to udělají, tak ať to ať a tohle, to, to nejde, prostě to se samo neudělá. Jako, je, pochopte, že musíme, musíme, jako táhnout za jeden pro vás všichni. Já čekám na podzim, hm. protože teď se nemusí topit. Až se začne topit a většina lidí, ne, že by chtěla, ale nebude mít, buď nebude mít, tolik plynu nebude, a nebo bude tak drahý, že to ti lidi sakra pocítí, tak si myslím, že nás bude čekat pěkně horký podzim. Teďka přes léto nemá cenu dělat, jsou dovolený, nemá cenu dělat a vedro a demonstrace. Já očekávám horký, opravdu horký porzim. Jak to vidíš, Týrko? Já se spíš obávám, že bude dost studený. Já myslím politicky horký. Jo, jo, takhle. No, tak to bude určitě, to bude bez pochyby. Tak jsem to Protože myslel. skončí jedny volby a začne, začne největší boj a to je boj vohrad. Hmm. A taky ale začne boj o přežití. V... Většiny lidí, co se týče ano, cen. Co se týče cen, doplatků ano. za energie, teď do toho přijdou samozřejmě všechny další poplatky, doplatky. Hmm. A jako rozumíš, já mám teď takový projekt, který jsem si vymyslel, na kterým se snažím něco udělat, ale nedostal jsem se vůbec nikam zatím. Je tady 26 tisíc bezdomovců, z toho asi třetina je resocializovatelný. Hmm. Když se jim podíváš do pusy, tak zjistíš, prostě, že to je zoufalství, co, co tam mají, hmm. a já se pro ně snažím zajistit nebo najít způsob, jak by si mohli zajistit zubní, tu základní zubní protetiku. Hmm. Aspoň takový ty takzvané klapačky, jak se říká. Hmm. Jo. A teď si představ, že je tady 300 tisíc Ukrajinců, kteří mají nárok prostě na bezplatné ošetření. Ale ti bezdomovci, kteří žijou taky mimo systém, neplatí si žádný uh, uh, pojištění, nejsou zaregistrovaní na úřadu práce, nic jako prostě, že když sem přijde z čisté jasna, tak prostě tohle už nemají, protože mají byl pás. Mm, mm, mm. A to mě přijde strašně, strašně nefér vůči nim. Protože bydlím na venkově a tady takových lidí je okolo mě pár, který tady bydlej, živějí se živějí se příležitostně, živějí se tím, že prostě tady přes léto babičkám sekají trávu, natírají okapy a v zimě hrabou sníh a takový. Mm, mm. Jo, žijou z ruky do huby, ale už, už nemají čím kousat, pomalu. Jo. Mm. A já prostě jako, já mám na tohle to jako, jako hluboké cítění, tak jako říkám sakra, jako není možné, aby se ten stát na ně úplně vybot. Když jsou to lidi, kteří přece jenom někdy pracovali, někdy, někdy odváděli nějaké peníze, a aspoň ty, aspoň ty, zatracený klapačky nebo prostě tu takovou, tu celoprotézu jako by je měl stát dát? Jo. To, je, to, je, hrozný. Jako mě těch lidí strašně líto. A hlavně, když vidím prostě to pokrytectví najednou, jako, tady přijede 300 tisíc lidí, kteří mají jako tyhle, věci, tyhle věci zadarmo. A naši vlastní lidi nemají? No, ano, jsou to paradoxy. Jo. Jsou to paradoxy. A mě, mě to. Tak jdu na další, další SMS-ku. Dobrý večer, zdravím vás a chci se zeptat, zda jste viděli dnešní projev premiéra k národu, který byl dnes v 8 hodin večer. Je vidět, že naše vláda dostává strach, protože pan Fiala tam sliboval, jak vláda všem pomůže a jak je zde vláda pro lidi. Tak to tedy asi mají strach. Co myslíte? Přeji pěkný večer a Moravy. To neřekne. Cože? Pro který lidi, to neřekl. Ne, ne, to neřek, to neřek. <laughs> jo. Jinak už jsme to samozřejmě nesledovali, protože jsme vysílali, že jo? <laughs> ale tady je zapotřebí si uvědomit jako člověk, který nás obelhal jednou, tak dobře, tak nás obelhal. Ale když se necháme obelhat po druhý, to už je potom naše chyba. A oni lhali ve svých volebních programech, lhali v těch podvorech, jak se dostali k moci. Hmm. A jako já nevidím jako nejmenší důvod, proč bych jim měl věřit cokoliv ani pozdravné řeknou dobrý den, tak asi jdu podívat, jestli náhodou neprší. <laughs> já jsem nedávno eh, viděl, poslal mi to někdy nějaký náš posluchač mailem, záznam předvolební agitky pana premiéra. Můžete si být jisti, můžete si být jisti, udělali pravý opak všeho, co tam sliboval, že si občané voliči můžou být jisti, že hmm. se o to postarají. Pravý opak. Ano, přesně tak. Já osobně tvrdím, že tohle je nejhorší vláda Československá a České republiky s výjimkou protektorátu bémen to taky nebylo Československo ani Česká republika, od 28. října 1918. Bez pochyby. Až na to, že Hacha neměl moc na vybranou. Těhle na vybranou měli. Ano, ale Hácha měl taky na vybranou. No, on to vzal jako v oběť, že jo? On říkal, vím, že mě po sej, ale, ale někdo to udělat musí, protože jinak tam přijde někdo ještě horší. Hmm. Jo. Viděl paní... jsem jeden zajímavý dokument tady o něm, kde ho rozebírali a jako on to opravdu, opravdu neměl, neměl lehký a snášel to velmi, velmi těžko. Hmm. Ale nechci se ho zastávat, prosím vás, protože samozřejmě jsem mu k tomu nesvítil, tak neznám všechny podrobnosti. Já jsem Ale jenom, tomu jenom bych hodně. situaci toho háchy a tyhle vlády nesrovnával, protože jiná věc je, když jsme okupovaní. Proto to nesrovnávám. Okupace, okupace v německém smyslu znamenala, a to prosím poslouchejte všichni velmi dobře, že Němci převzali veškerou státní zprávu. Když tady byli Rusové v 68 a dál, tak oni se zavřeli do těch základen a zůstali tam, ale státní zprávu jsme měli my. Hmm, hmm. Jo? To znamená, je to rozdíl mezi vojenskou přítomností a okupací. Ano, proto a já jsem taky v momentě, říkal... kdy Hácha měl proti sobě vlastně okupační moc, to znamená, že oni kontrolovali veškerou státní zprávu. To znamená, že oni kontrolovali, kolikrát šel na oběd a na záchod. Tak skutečně jako toho neměl, neměl moc šancí jako do ne Neměl, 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 ale on eh, na ale říkám, práví, to, že je zkušený právník, to mohl odmítnout. Proto já říkám s výjimkou protektorátu, protože to jsme hmm. nebyli, nebyli no. Československo ani Česká republika, jsme byli protektorát. Tak, poslední dotaz. Dobrý večer, teď měl premiér v TV tiskovku, to je opravdu neštěstí české politiky. Tedy to, co tam pronesl, myslí vážně, a jestli jeho někdo bere vážně, tak to už jsme někde úplně, víte kde. To se poslouchat nedalo. Pane Komso, prosím vás, když máme volit SPD, musíme ty lidi znát. Neznáme. Třeba Karvinsko, krom pana Staňka, nějak se neprojevují. Na stránkách SPD o lidech v obcích není ani zmínka. To není kritika, jen otázka a fakt. Eh, nechtělo by to trochu je vytáhnout na světlo boží, oni vykouknou jen před volbami. Takže to asi není moc optimistické pro SPD. A jak to dopadne s tím plynem? Pěkný večer, Marian K., Severní Morava. To je přesně to, co já tady říkám už několik no, let. Jak to dopadne s plynem? No to se budeme divit ještě. Eh, ano, budeme se divit. Eh, tak, Jiří, my se do těch voleb ještě uslyšíme určitě, tak já doufám. Já ty nebudu toho zatím ještě brzo. Já si jenom přeju SPD, aby vydržela ten tlak, který na ní je. A přeju to každému jednomu členu poslanecké sněmovny, to včetně tebe samozřejmě. No a hlavně bychom měli dávat pozor na to, abychom neonemocnili, protože nemocný nemocnej člověk, nemá moc chuti bojovat. Já to vím podle sebe. Hmm. Takže hodně zdraví ti přeju. Tobě vladimíre, děkuji za pozvání, děkuji za povídání a přeju pevné nervy a pevné zdraví i všem našim posluchačům a příznivcům. Tak, vážení přátelé, my děkujeme Jiřímu Kobzovi, že jsi na nás udělal čas, i když mu není dobře a zase si ho někdy pozvu. No a já už se s vámi loučím z, z studia Beta, a přeji vám, aby se vám dnešní pořady další líbily. No a zítra od 19 hodin budu vysílat, nebo budeme vysílat ze studia Kladno pořad s biskupy Timotejem a Metodějem, právě proto, že tady jsou ty technické problémy, když mi tady vyhořelo jedno zařízení. Takže ode mě je to já taky vám, všechno. Já vám přečtu na závěr ještě jeden komentář k tomu projevu. Který ano, teď Teď mě přišel. Mimořádný projev premiéra Petra Fialy nebyl projevem státníka, ale projevem přednášejícího ve třetím semestru politologie Tlachání a Bláboli. Hmm. Přestože současná vláda je u moci půl roku, tak za současnou situaci může předchozí vláda a válka na Ukrajině. Takže takové brečení nad rozlitým lékem. Jinými slovy, musíme zabezpečit plyn, odstřihnout se od Rusů a plníme zásobníky plynu. O tom, že to kupujeme za 37, zatímco ostatní za 11, o tom ani slovo. A... I o tom, že bez Ruska to prostě nepůjde, tak o tom také ani slovo. Vláda maká a není lepší vlády. Musíme navýšit kapacity zásobníků plynu a bude nás to stát spoustu peněz za úsilí, ale musíme to udělat. Už neřekl, že odstřihnout se od Ruska by znamenalo mi další tři temelíny a troje dukovany. Slyšíte dobře? Hmm. Další tři temelíny a troje dukovany. Jinými slovy tento projekt bylo mlácení prázdné slámy a hlavně kauza Stan a Rakušan nebyla zmíněna vůbec. Vůbec, ano. Takže skutečnost, že ministr Gazdík komunikoval s obviněným v kauze Dozimetr v době, kdy byl ministrem prostředky šifrového spojení, nebyla zmíněna vůbec. Kde se k tomu dostal Gazdík? Současná vláda je bandou korupčníků, čele se Stan. A pokud její předseda Rakušan věděl minimálně tři měsíce, o co se jedná v kauze dopravního podniku Praha a nekonal, tak by měli všichni členové vlády okamžitě odstoupit ze všech funkcí, říkám já. Petr Fiala je tak pouze dál kryje a navíc ministr Gazí zůstává stále poslancem. Hmm. Je to všechno ostuda stávající vlády, která pro naše občany nedělá vůbec nic a proto by měla okamžitě poradit, si celá vláda, to podepíšu. Ano, jo, to by Přátelé. Tak jo, vážení přátelé, poslední slova Jiřího Kobzi, který komentoval projev. Teda to, co dostal. To jsem nekomentoval já, ale plně s tím souhlasím, napsal to kolega Radovan Vých. Jasně. Takže to byly byla poslední slova našeho pořadu. Dobrou noc. Dobrou noc a děkuji za pozvání ještě jednou.